tady z vás někdo, koho nebaví chemie? Ruda. Ne, Ruda. Příští to vás je, že chemie je zábavná! A udělám to formou soutěže, uděláme menší soutěž, kdy prosím pěkně navrhněte obory, ve kterých si myslíte, že je nejmenší frakce, nejmenší podíl chemie. Zkuste něco házet. A aby to k něčemu bylo, tak to bude soutěž o tričko. Tričko s logem pochopitelně vysoké školy. No, dobře, chemie tam možná není bude. A když si vzpomenete třeba na kauzu rukopisu Královorského a Zanorského, když si pamatujete. To geografie, geologie a tyhle ty věci, já nevím, co si myslím, že není tam možná až tak moc, ale skutečně geologie, že to jsou procesy, utváření konzervy, a to je všechno ohledně materiál. Typický chemický výrobek, slečna a prodává chemické produkty, chce se vyrobat. Aby tam láka, aby byly lehký, aby drželi obrovskou sílu a obrovský nárazní, ale den. Ale tam taky nebylo, bylo trošku stejný. Takže, můžeme hlasovat, takže máme tady, která z těch možností nám přišla na konec skutky? Pět. Výborně. Jo, já si. Takže kolik jde IT do velké. To druhé si můžete rozdat partnerce nebo partnerovi, kterého uberete. Děkujeme vítězovi. Můžu to dát třeba tam do rozdat. Jsi masr. Tak, čau. Ještě to tak. Kdo má nějaký nápad? Kdo je vítězovi? Kdo pěkně čte z vás? Ano, dokažte, že nejste vyzletný. A klidně rychle, klidně rychle. Píšu, nebylo informační. Je to růžové silice, která se vyzuluje z okvětních lístků růže a používá se k výrobě takových vynikajících parfémů, které tady právě cítíte. Jestli máš někdo chuť, jestli chce přímo... Růžová silice. Růžová silice je taky volný látky, která je izolovaná z materiálu. Když se s tím potkáte, když třeba lopete pomeranč, lokální silice, která vzniká z těch volek, protože tady hoří, protože to organická látka, že se dá jednoduše to zůstat. Jo, čili toto byly nás někdo pomeranči. Takže děkujeme. Není to zdaleka. Tak je organická látka. Když se můžeme opět přesvědčit o odolnosti té směsi. Jo. No. Možná užitečná, ale také zábavná a jí připozí pěkně všechny smysly. Nejen krásné vůle růžové srdce, ale můžeme také jí připozit nejen šikovné smysly, ale také základní. Plodem přibylo menší smysly, řekněme chemickou vodu. Jeden z nich je samozřejmě změřit na tu elektrickou vodivost, ale to se dá docela obtížně, aby měla to potřeba nějaká aparatura. Tak, zatímco, když už tady teda ten dusík máme, tak si můžeme udělat ještě několik menších experimentů s dusíkem. Jak vidíte, tak materiály poměrně výrazným způsobem za nižších teplot mění vlastnosti. Tady máme příklad gumové hadice. Co je takovým základním atributem gumové hadice? Ohebná. Pružnost. A my teďka se podíváme, jak se tato vlastnost změní při nižší teplotě. Pan kolega víci do dusíku, ten dusík tam vaří a to, a teď to tady teda vycvrdává. Ten dusík vaří takhle prudce, protože to bude... Pokladně i rifle. Prosím pěkně, k čemu se používá kapalný dusík ve zdravotnictví? Vypalování bradavic. Pojďte se, my zkoušíme. Má pan kolega nějakou bradavici? Nemám bradavici. Pan kolega nemá bradavici, to nevadí. Budeme předstírat, že tady máme bradavici. A vypálíme... Bradavice se už pálí. Tak, jo, toto je... No, pěkně nalí na kolegu. Tak, no. No, na nás nemusíš. Tak, a na kolegu jsem říkal. Bradavice vypálí. Tak, a co se teda stane? Co se stane zkrátka? Tak na začátku dnes
vypadá a víc to necítíme, protože taky se skutečně přestala vodit. Je to silice podobně jako ta růžová a benická látka, která to nám to vytěká. A když je to takhle zvlášení, tak vlastně vytěká na světě. Takže silice je jiná rozdí, tak ji můžeme rozpráškovat. Vidíš, jo? Úplně masnou pusu teďka. To je ten hydrogel. Jo, čas, výborně. Zavážeme. Takové to už je často, takové jsou oni hujerské. Čas. A máme tady rezervuár, dole, fůra. Tak, podržím. Tak a provedeme ten experiment, který nám tady Petr popsal. To znamená schlazení na nižší teplotu. Co se bude dít? Menší se. Přesně obráceně, než jste zvyklí. Tak. Když jsi cvrkl. Krásně stupný. Teď uvidíte, že postupně dojde k zpětné reverzibilní erekci. Tak, zase se to bude zvyšovat až do původního objemu, který se tak koupil. Všimněte si, že ono to tím trošičku prolíží, tam musela trošičku dusíku, sešlo dovnitř. V rezervále teďka trošku dusíku, jo? Jestli tam už nevyprchal. Jestli ho můžeš půl. No, ono se trošičku mění ten mechanismus. Maska, co, sám? Ale tady je ten, jo, který se to udržuje. A je to proto, že ten dusík skutečně projde. Buňka neprojde, doufejme. Ale dusík částečně projde. Kolega teď vám udělá smrz. Když lehá, tak se to má potom i docela konzistenci, takovou jakoby dozmrzlinovat. Tak pan kolega už se blíží. Tak ještě poslední, tak už se to myslím bude. Už to myslím bude. Tak. Jo. Dobře. Já si se pořád vznikná, ale... O, hlavně no, mě tři dát před vám. No, chvíli budu. Pan kolega, já. Ještě to není úplně vychytaný ten recept, přece to děláme tak moc po třetí. A jako se bude jenom zlepšovat. Možná pan přijde, že to s tím cukrem není příčko. Já při poslední kouká příslušné elastické vlastnosti. Máte tam ten lubrikant, máte tam i vůdky. A přitom všechno to musí být netoxické, to je vysoce netriviální to vytvořit. A my jenom provedeme další poslední pokus dnešní hodiny, totiž když zjistíme, jaký objem zaujímá kapalný dusík, tím, že budeme měřit objem do balonku. Zdravá místíme.